Čus, já jsem Žifrejka a dneska to je další videjko z dobrodružňáku s Maky. Čusík. A Maky tam teďko chodí a spinkala teďko, no nicméně. Dneska lidi budeme konečně se dál pokoušet dělat nějakou temnou magii, protože jsme s Maky trošičku zase kraftili, no trošku víc, aby jsme prostě mohli pokračovat nějak dál, jelikož mě teda aspoň přišlo to, co tam jako potom následně bylo, co jsme dělali minule, že to bylo takový celkem nudný voničem a podobně, tak jsme to trošičku tady rozšířili v té questline. A dostali jsme se teda konečně do Black Magic číslo 2, nebo tier 2, takže máme tady úplně nový questy ohledně teda temné magie a hlavně byl i nový update na tenhle ten modpack na verzi 7.0, takže máme tady v podstatě nový mody a všechno možný, máme i nový baťušky, když si všimnete, když dám Ečko, tak tady jsou nový rare backpacky různý, takže jsme si zároveň rovnou i další jakoby vycraftili, když dám Bčko, tak jsou takhle velký, což je celkem fajn. No a my se do toho v podstatě můžeme teda vrhnout, to jsem v podstatě jen tak jako zhrnul to, co je v podstatě novýho všechno, takže snad jsem Maky na nic nezapomněl. Snad ne. Teď koukám, že jsem si vytáhnul preclík tady z nějakého baťušku. Takže jo. Já se ho jdu rovnou sežrat. Dobrý. Dobrý, tak jo, vrhneme se do toho. Koukneme se rovnou na ty questy a jsem osobně zvědavý, kam se tady s tou temnou magií tier 2 jako dostaneme. Ani vůbec jako nevím, co tady všechno jako budeme jako dál dělat, takže doufám, že se vám to lidi bude líbit a že hodíte třeba like, takže OK, jdeme se o toho vrhnout, Maky, když se mnou dneska kraftit? Budu kraftit, jenom si vezmu tady, mám nějaký efekt. No. Mining? Strange ne. Mám, proč mám tohle? Já mám muset na sobě furt weakness, nevím, proč se mi furt na sebe dává to, weakness. Jako to pích, jak jsme se zabíjeli předtím, no. Já si akorát beru questy. Jasně. Jsem si ještě nevzala. OK. A jdem kraftit, co budeš potřebovat? No, jelikož my teďko tam máme teda nějaký quest Rainforged Slates, tak máme vytvořit nějaký Rainforged Slate. Nevím, co to sakra je, ale dělá se to v Blood Altaru. Z Aha. nějakých Blank Slate bloků. A ten Blank Slate blok se dělá ze 4 Blank Slateů, který mám teda u sebe. Já už jsem se na to tak nějak posunul, tady připravil, takže to teďko mám. Takže ten rovnou vycraftím. No a my budeme vlastně potřebovat asi zase další krev, jenom doufám, že teda... Ne. Ta krev bude stačit. Jinak by the way lidi můžete si všimnout, už není Blood Moon, jo? Díky bohu za to, že není, protože, no, když tady byl, tak to bylo vážně na prd. Maky? No, nechoď Ben, já tam mám věci. Koukej, tohle ta, no, to je ta... Jo, to je nově udělaná. Ale vám vypadá jinak, to je ta dýka? No, tak ji předělali. Možná to nechci vidět, co si teďka udělal. No, spíš kolik mi to ubral hápek. Hodně? No, mě to ubral úplně celý hápka skoro, 10 hápek. Jaj. To mi chcete říct, že jakmile já tady prostě něco teďko budu mít jako méně hápek, tak prostě mi to instantně zabije, nebo co jako? No, asi jo. Kdo to sakra udělal? No, ty, co to vytvořili? Tada! Ne? No, jako jo, ale jako proč... No, nechápu, proč to takovou kravinu teda... No, Vendo nepřemýšlej radši. Chápu. No, kolik té esence tam je na tom? 4,9 té krve tam je. A já nevím, kolik na to teda momentálně teďko potřebujeme té krve. No, to já ti taky neřeknu. Koukám, že 3000 prej. Jo. Ale jako nic se neděje, když to na to hodím, koukej. Vidíš to? To je divný. To je zvláštní, jako nevím, proč to takhle je, a bajde vypnu si autodžem. Tak tam jde ještě víc, tý krve. Je dal reset keys, no nevadí. Cože? Tak tam jde ještě víc, tý krve. Nebo ne? No jako asi budeme muset, ale já vůbec... Už má ty draci, jsou tak uřvaný lidi, to je úplně strašný. Tak když tak pak dáme dál. Budeme muset, protože mi přijde, že jsou strašně nahlas a to já to mám na... 30%, 40%. Aha. To je trošku problém, hele, tak... Dobře, tak další. Já je pak to trošku odvedu. Jo, Maky, máš plný hápka nebo ne? Mám, no. No tak pojď se kuchnout. Teď se zlágu lidi, by the way, kdybyste se divili. Pojď se kuchnout. Jednou jenom, jo, prosím tě. A co, počkej, pravím, ne? No. Mě to nebere nic. To by to nic nedělá. Mě to nic nedělá. Možná buď vedle toho.
Mně to nic nedělá. Ty, proč to tobě nebere? Počkej už, jo. Mám jeden na půl srdíčka. Se zbláznil, ne? No, vidíš, tak to funguje. To je hlavní. No, cože? Ale jak to vidíš, jako nic to nedělá. Takže nevím, evidentně to tady v tom Blood Altaru teda ne... Jo, počkej. To je Blood Altar Tier 2? Tak to třeba vůbec nevím, jak se dělá. No, OK, tak to v tom případě uděláme jinak. Ano. Musíme to teda udělat asi nejdřív v craftingu. Jenže to nejde. Jak se dělá, počkej. Ano, čekám. Blood Altar. Ale Tier 2, jo, tady. Ne, Altar Maker, to je něco jiného. To tady není žádný, jakože, že by byl Tier 2. Tak já nevím, Maki, jak to máme udělat? Throw a slate block into... Jo, pozor, ale no. Tak co? Throw. Hodil jsem to na to, nic to nedělá. Já tomu Maki nerozumím, pojď mi s tím pomoct. Ne... Jo, já jenom uklízím věci. Ježíš, to zpěla dělat předtím. A to dělám až teď. No, tady no, já to povídej, koukám, jako tam, tam je napsáno, že jako to máme dát do nějakého Tier 2 altaru. No. Ale jako kde máme sakra vzít ten altar? Jako, já nevím, jak se máme tady incense altar, jenže to nedělá vůbec nic. Jako. Takže já reálně vůbec jako nevím, k čemu jako, nebo jak mám sakra udělat ten Blood Altar číslo 2. Jo, já už to poslední věc už jdu na tebe. To prostě jako nikde není. Takže já vůbec jako nevím, ani v těch... Počkej, Blood Magic číslo 1, no, tady to prostě není, jo. Počkej, otevřem si questíky, ten quest, a cože ty chceš dělat? No, no ve dvojce, běž ty do té dvojky. No já jsem ve dvojce, a co tam chceš dělat? No to Rainforest Slates, co jinýho? A počkat. Makina kouká úplně asi nikam jinam. Jo, už to jde. Já jsem si teďko Maki našel na netu. No, že... tohle jako je Tier 2. Jo, tohle je Tier 2, že aha, kolem toho dáš nějaký blank runy, který jsem v podstatě craftil, když jsem dělal právě ty no, questy. Já jsem právě nechápal, k čemu to je, no a ono to je na to, aby jsi udělala Tier 2. Kdo by byl čekal, no... Dobře. Dobrý, tak máme to hotový, máme quest za sebou, wow. Docela dost se nám to otevřelo. A malinko. No, máš tam krvavé ty pomeranče. A k čemu ti jsou krvavý pomeranč? No, kýlu. Ježišmara, který demon tady dával tohleto? Co? Nic. Dobře. Ok, takže dál máme teda vycraftit Apprentice Blood Orb, což je... nevím co... ale získám za to 2 mana diamondy, což je dobré. On právě se to dělá, že z mana i. Aha. Aha. Block of Mana Diamond. Maki už na tom pracuje. Ano, ano. To víš, jo, já jsem rychlejší. Ale potřebujeme další krev, tak jo. Ježišmarja, co prosím, Maki, otravný. Kuchni se zase. Protože ona to takhle celou dobu nic nedělá. A když to pustím, tak teprve až. No jasně, já jen kliknu. Vždycky. No tak já ne, já natahuju. Jo. Yeah. Teď to pokazila celý. Co? Já jsem nic neudělala. No, celá ta krev je teďko v níbeč. Takže ale... teďko, kolik že potřebujeme? 10 000 krve potřebujeme na to. No, což je úplně plné, no. To je. Škoda, že teda... se můžu kuchnout. Jo, tak se kuchni. Já třeba ještě vůbec. Je třeba škoda, že nemůžete právě z těch blood extraktorů tam do toho dávat právě tu krev. To mi přijde opět totálně retardovaný. Nebo že by si kuchala v ostatní, že jo, a ne sebe. No právě. Sajce, že zase budeme mít ten dementní měsíc zítra. No na 100% bude. Já tomu úplně totálně vidím, že... A nemáme tady třeba nějaký poušny jako regeneraci nebo tak? Tyjo... Strange, ne, samý strangeky. Tady máme melon juice. Počkej, poison už je tma. Healing, mám tady jeden. Ne, Maki, je normální noc. Jo, máš? Mám jeden. Tak počkej, já se kuchnu. Čekaj, já se kuchnu taky. Ty se můžeš kuchnout. A ono to vždycky přesně ti ubere do toho 1,5 srdíčka, víc to nejde. Jo, na, a já se jdu vyspat. Dobře.
Du. Ne, jako poslední díly máme fakt jako jenom kuchající. Že fakt jenom do sebe kucháme. Jo. A snažíme se prostě vytvářet nějakou magii z toho, že prostě zpracováváme svoji vlastní krev. To je pěkně nechutný, co? No, tak pohoda. Pohoda. Ještě furt to není, no tak, musí se už předělat, boha. No to chce hodně fakt, no. Je to fakt štve, že to prostě nemůžete tam použít, tady ten... K čemu ty extraktory teda tím pádem jsou, to fakt jako nevím. Je to nevím, chceš se kuchnout? Mě na prd, no já mám 5,5 srdíčka, mě se to úplně strašně pomalu regeneruje. Je zvláštní. S tím ti asi nepomůžu. Potion of Fire Strange. Počkej, mám takových poťáků na strančku. Já nevím, to, já myslím, že to bylo z nějakého questu, že jsme dostali. Ale mám elixír regenerace. A nebo z čestek u draků. Možnost. To je možný. Bylo. Tak jo, kuchnu se. Já jsem teďko použil poťák na regeneraci. Dobře. Dobrý, další krev. A to je fakt divný, že to z tohohle toho jakoby nejde. Právě no. Bylo by to super, kdyby bylo, no ale... Lidi, dejte nám asi chvilku, protože... Nech se nám tady předělat diamant, tak to je fakt na dlouho. No lidi, tak konečně to teda máme po půl hodině asi, tady jsme nad tím furt jako tady dělali, jako už nás to fakt jako štvalo. Máme to konečně, tady ten Apprentice Blood Orb, díky bohu za to. A... No, a já mám questíky v pohodě už. Jo, to je super právě. Jinak za chvilku si budeme muset vydat teda Blood Altar číslo 3 dokonce. Což bude teda hodně zajímavý. Ano. Tady si můžeme dát, jo, to si potom uděláme. No já bych si teď udělal ty krvavé pomeranče. Chceš a máš pomeranče? Hele, stačí, když máme oranžový barvivo. Jo, a máš oranžový barvivo? Já ho momentálně nemám, ale doufám, že ho máš. No, to nevím. Počkej, koukneme se. Oranžová, mystical orange petal. Ne, počkej, tak oranžový kytky potřebujeme najít asi, viď? Máš je uprasat, nebo neuprasat, ukrav, nebo tak. Dandeliony. Kolik jich potřebujeme? Nevím, os 6. 6, jo. Ok, mám 4, 5, 6. Ok. Já to předělám, ať máme krásně takhle tohleto. Maky, rovnou si můžeš kuchnout zase znova. Mhm. Dej mi to taky. Taky se kuchnu. Kuchni se. Šup. Ať tam a proč mi dáváš tu barvila? No, hoď to tam. Po jednom. Jo. A z tohohle, když to tam dáme, tak se z toho udělá takovýhle krásný pomeranč. Je hustý. Co mi líbí. Tak, to tady hodím do toho. Mám mít krásný pomeranče. Mě zajímá za dvě hápka. Jo? To je docela dost, ne? Jo. To je dobrý. No a Maky nám to hezky krásně udělá. Jinak, máme tady telefonu quest na Bloodwood, jakože krvavé dřevo. Take some oak logs and throw them into your blood altar. Jasně, takže my tady máme vzít klasický oukový dřevo a hodit ho právě taky do téhle krve. Dřevo máme tady. Jsi fakt slepej, viď? To dřevo už tam máš. Aha, to jsem neviděl. Dobře, čumíš, kam nemáš? Dej jo. Mi kuchni. Kuchni. jinak asi si myslím lidi, no vypadá to tak, že evidentně potřebuje fakt jako tahle ta věc, co tam jako se v tom dělá, tak evidentně potřebuje tu krev, než to tam dáme, tak aby tam ta plná krev byla. Takže... Já jdu pro knížku. Oh, už se to udělalo. Jdu pro knížku. Super. A já mám... Červený dřevo už. Jo, potřebuješ 4, já ještě mám 3 u sebe, ale já chci tohle. To tam musíš, jo, to jsi tam... Oh. Tak ne, to bylo rychlý celkem. No, já to viděl. A pak můžeme teda udělat ten blood altar číslo 3, no to potom uděláme. A koukám, že bude potom Dagger of Sacrifice. Altar což... tier 3? No. Ukaž to. A co je ta knížka? Aha, to je jenom červená knížka. To je jenom červená knížka? Jenom červená knížka. Aha, no to je pěkně trapný. Jo, musíme se ještě víc kuchat, Maky, toto dřevo dej teďko pryč chvilku. Protože musím tam tý krve být dostatek, teď no, tam jedna celá šest. No tak mi dej kudličku. Tak se kuchni, šup. Tobě to trvá.
Tak, dobrý, teď tam můžeš dát dřevo a mělo by to fungovat. Tak mi dej jaký kuchnu. Dobré. To je divný, proč to nemá větší kapacitu? 32, no. Hele, nevím, to mi pověz. To je pěkně trapný. Stonebrick, glow, blank, to máme. Už se to udělá nebo ne? Šup, udělej se z toho. Jak to, že furt není... Jo, dobrý, už máme tohleto. Čekaj, já ti tohle taky dám. To dřevo mi můžeš dát, no, potřebujeme ještě dvě dřeva. No jasný, mám dvě dřeva, ale ještě potřebujeme krev. Já se chci koupit... Je tam, můžeš. Dostatek? Jo, 2000 to stačí právě. 2500 zamečko bylo vlastně. Dobře. No dobrý, tak tohoto se nám teda udělá a ještě potom potřebujem jedno dřevo a máme to hotový. Jinak já se v rychlosti kouknu, co mám tady v tomto réru. Ohohoho. To se hodí. To se hodí. To kládáme sem. Šup. Ajaj. Už venku slyším zase nějaký moby, ale není to červené tam venku, takže to je dobré. Tak. Tady a tady. Ještě kousek, dobrý, a už to může dát dřevo. Tak, dobře. Super. Takže bychom měli za chviličku toto splněné. A nevím, k čemu je ten Dagger of Sacrifice. Vypadá to, že to teda bude nějaká nová kůdla, kterou se budeme moci zase kuchat? Možná. Jo, tady je napsáno, že už seš unavený z toho, jak se do sebe musíš furt neustále bodat, aby si svůj život dával v risk. Jo, takže evidentně to bude nějaká teda... Jo, a fakt, a to je to, co jsi chtěla, že to je prej dýka, no. Kterou, když budeš někoho flákat, tak ta krev se do toho bude dávat. No, konečně. Stačí, když dáme jenom Iron Sword. Jo, vezmeš si to dřevo? Jo, když dáme Iron Sword do Blood Altaru. Aha. Pardon. Já potřebuji pár místo. Tak, díky. Děkuji. A máme to. Proč jsi neuklidil ten? Ten? No ten, ty jo, ty tam musíš mít zase bordel. Mám hrozný bordel. No, ale jenom chci říct teda... Jo, meč ti dám. Vycraftíš? Nebo máme nějaký, ale musí být novej. No, úplně novej. Super. Jo, tak se kuchni, ale. Jo. Máš jí? Jo, nemáš. Potřebujeme 3000 prej na to, takže jich tam... Jo, přesně 3000. Ale se kuchni ještě ty. Radši. Ať jí tam víc, trošku ty krve. Jo, 5,4, jo, tak to je ideál. Tak jo. Vytvoří se nám teda nová kudla, kterou budeme moci přendávat krev. Za krev. Jo, krev za krev. Z mobek, ale konečně díky bohu za to. Takže už to nebude tak otravný čekání, kde jenom budeme prostě stát. Takže prostě Vando, ty v noci půjdeš na lov a budeš je zabíjet. Tebe. Ne, ty zombíky. Takže rovnou to můžeš dělat dneska, teda teďka. Můžeme to rovnou zkusit, no. Akát se to musí teda furt jako... Taký vošklivý. To hotová, taková miniaturní. Tak já to schválně zkusím. A ty koukej tam u tý... Dobře, koukám. Koukej tam. Já už tady vidím, že jsou tady kousy chviličku tady mobové, takže jdu rovnou kuchnout. Ještě se mi nezačal zabíjet maky. Tady mám akát creepera. Au. Už? Ne. Tu díru si pak uklidíš. Bouchám. No, takže tu díru si pak uklidíš. Už si zabíjíš? No já jsem do nich bouchal, nic se neděje. Ne. No takže to je pěkně na prd teda. Tak počkej, tak já zkusím třeba ty prasata zabít. Ono, co si budem, ono to má celkem docela dost malý damage teda jako. Tak počkej, to prase jo. Dobře. Raz. Dva. Nic. Hej, mně přijde, že to vůbec jako třeba od nich tu krev nebere. Nic. Ty nic nedělám. Ale... Jako, je to zvláštní. Chceš prstýnek? Mak, já už na to přišel, tady je napsáno, že Dagger will of sacrifice will allow to attack mobs standing on top of altar. Jednoduše, ten mob musí stát na tom altáru. Tak to je pěkná kravina, ne? Musí na tom stát a ty ho tady zabiješ, jakože ho, jak to říct, jako rozkuchneš ho a z něho ta krev vyteče do něj. Ježiš, jak to je pěkná debilita. No, to je... Úplně k ničemu. Takže zase se budeme asi kuchat sami. No,
Bylo to altár číslo 3, ten budeme dělat asi až někdy příště, to bude trošičku na díl, protože já ti udělám prstýnek, jo? Tak jo. Tak jo. To uděláme až někdy příště a bude to asi lidi zajímavý, no. By holding some, you can see spirits of moss. Chceš prstýnek? Ještě řekni, že vezmeš si mě. Ne. No tak toho nechci. Hej! Počkej, ale on to je Vengeance Ring, takže to je jako, že bychom měli prej vidět, right click to toggle, boots, ok, počkej. Oh! Že prej podle, díky němu prej uvidíme... Jsi neviditelný. Fuj. Co? Tady je duch? On to jde po mně. Já ho nevidím, takže... Makino? OK, Maki. Možná jsem ráda, že to nevidím. Vypnul jsem to. Počkej, on tady ale furt je. Ne, už zmizel. Ty už seš taky tady, no. Ty jsi byl neviditelný. Já byl neviditelný? No, ty jsi byl neviditelný. Takže já jsem se v podstatě dostal... No tak počkej, tak zůsto. Ono to není jako hrozný, jako ale... Počkej, já taky jdu nahoru, abych byl v bezpečí. Jako No, oni se objeví všude, Maki. Aha. No, to je úplně jedno, kde zapneš. A co to, jak to mám zapnout? Shift plus pravý tlačítko. No, a co vidíš? Nic. No, chvilku počkej. Je, skáču. Tamhle je duch. Ale to je nějaký pejsek. Ty máš pejska? To je nějaký... Ne, to je slepice! No, ne, že ne, ale ono to ukazuje maky moby, který jsi zabila. Ježiš. Takže to je prase. Ty jsi zabila slepici. Možný to je. A já jí uteču, já jsem nějaká rychlá, všiml jsi? No, maky momentálně ti zabili mobové nějakou krávu. Cože? Jo. Jsem to vypla... Jak jako nějakou krávu? No, tvoji kravičku ti zabili. Pár hanti jední a zrovna ty vole, pardon, krávu. Zabili ti kravičku, já jdu pomstit. Kde je? Zabili mi krávu, pár hanti, ale máme maso. No, aspoň něco. Já pak tam tu krávu dodám, oni tamhle se spawnou tamhle nahoře. No, jasně. Vidíš, tamhle to je ten zmetek, co jsem furt střílí. Parchant. Tak pojď. Jedna ve jedna, tak dobrý. Jedna ve jedna. OK, lidi, já myslím, že teď to krásně asi ukončíme. Dneska jsme zase pokročili v té temné magii, teda máme nějaký nové věci a... Jako maky ukradli, nebo ukradli, zabili krávu. To není moc dobré, že? Ne. A asi tak, no. My se uvidíme někdy příště, maky tam už bojuje zase, tak ať si to hezky užije, a jí pomáhat nebudu. A uvidíme se někdy příště, mějte se zatím, čus. Čus.